Ahoj lidi, tady Foxy.cz, no a dneska jsem zpátky na YouTube. Je to zajímavé, že jsem se zpátky tady na ten vlastně YouTube dostal, což jako nechápu pořád. No a dneska vám ukážu můj Brawl účet, dá se to tak říct. A tady vám teda ukážu přesně moje brawlery. Nehraju to teda teďko moc dlouho, každopádně se teďko dostávám na 5000 pohárků. Vím, že to není dost, ale já jsem za to rád. Mí brawlery, mám jich 23. Mám tady El Prima na Poweru 9. Rozumím, gadgetem a tak dále. Pak tu mám 8-bita na týru 20. Mám ho na Poweru 9. Takže taky good. Darila, toho tady mám takhle v tom fotbalovém. Samozřejmě taky na Poweru 9, takže můžu hrát vlastně rankedy. Pak tu mám Barleyho na 6. Není to nic extra, ani nevím, proč jsem se ho dělal. Karla, na toho mám Power 6. Pak tu mám Jackie na Poweru 6 s tím skinem stavebním vlastně jako vždycky. Boa, na kterým žádný skin nemám, ale mám na něm prostě 6 power, to tady vidíte. Emsku, na tý taky nic moc nemám. Franka, na tom taky vlastně nic nemám. Griffa taky nemám žádný skin, mám 6 power a tady jde vidět, že se Spike, no prostě tak. Pak je tady Colt, na toho mám tady Rockstar vlastně skin. Dynamika, na kterém nemám nic vlastně. Baze, na kterýho mám tenhle Kaiju, nádherný skinoš. Mám ho na Poweru 5 a dělám se ho na 11, abych mohl použít tu hypercharge a budu se tady dělat všechny ty hypercharge kupovat, protože mám 5000 coinů, ale 0 power pointů, prostě vládnu. Pak tu mám Gamintu, je vlastně Brawl Pass skin. Poka, na kterýho mám mutaci. To je jinak asi všechno, co na něm mám. Samozřejmě Jessie. Shellynu mám vlastně taky ten skin, což má úplně každý. A taky mám na ní mutaci. Broka. Jo, je to Brok, dobrý. Normální, moc ho ani nehraju, mám ho na týru 4. Bula, Viking Bula. Nevím, proč mi musel padnout tenhle skin na brawlera, který ho skoro vůbec nehraju. Takže GG. Pak tu mám Rosie a Rico. To jsou mý brawleři, vím, že není to nic moc, ale já jsem s tím spokojený. Pohárky mám, náš klub, doporučuji se někdy připojit, což nevím, jestli půjde. Má to 30 hráčů, Best Players CZ máme skoro 300 000 pohárků. Takže good. Celý Brawl Pass už mám. Mám tady, už tenhle start dělám tak po 10. A jinak bych měl i ten horní, což nechci zatím, ale možná si ho koupím. Takže to by bylo celkem dobrý, protože bych tady z těch questů dostal všechny tyhle questy, což bych dostal hodně z airdropů. Tak to je asi všechno, co jsem chtěl takhle říct. Teď by the way dělám Taru. Tady v tom, nevím, jak se to jmenuje, z těch Star Road. Dělám Taru, pak si budu dělat Spike a pak ještě uvidím, co si budu dělat podle toho, jak se mi to bude hodit. Takže to je asi vše z tohohle úvodního jenom videjka, jen tak. A asi mějte se, takže zatím čus.